Krásný hokejový den u dalšího Forčeku. Tentokrát vítám ve studiu jenom jednoho svého kolegu Lukáše Hrona, redaktora webu CNN Prima News. Ahoj Lukáši. Ahoj. A na dálku se k nám připojil bývalý útočník reprezentace i NHL Jirka Novotný. Ahoj Jirko. Ahoj. Pánové, tak já bych začal teď v průběhu druhého kola playoff asi tím jediným klubem, který aktuálně právě dnes už má jistý postup vlastně do finále konference, jsou to Carolina Hurricanes. Ten klub zažívá zatím perfektní vyřazovací část, postoupil s bilancí 8-0 jako první vlastně tým v historii NHL, ale samozřejmě aniž bych chtěl nějak mu ubírat sílu, maličko mi přijde, že Ottawa a Philadelphia nebyly úplně těmi nejsilnějšími celky, které by měly Hurricanes prověřit. Jak jste to viděli vy tu sérii, Lukáši? No tak jako já si myslím, že to se takhle lehce řekne od stolu, ale myslím, že oba ty týmy se nedostaly do playoff náhodou a už jenom co jsem viděl, tak dobře, tak Philadelphia možná nepatří k těm úplně jako top týmům, ale už jenom díky Danovi Vladařovi to rozhodně nebylo jako jednoduchý, takže si nemyslím, rozhodně bych to nesnižoval. Jirko, jak ty jsi viděl tu sérii? Nebo obě? Já obě série, no já bych chtěl říct, že Carolina Hurricanes, to, co má v tom jménu toho klubu, tak je to fakt jako hurikán a je to fičák, protože jako vyřadit Ottawu 4-0 a potom Philadelphia 4-0 není samozřejmost a ta NHL celkově je tak strašně vyrovnaná, že jako vyhrát všechny zápasy bez jakýhokoliv klopítnutí, tak je obdivuhodný. Ale myslím si, že v té Karolině se jim sešlo momentálně úplně všechno. Klíčoví hráči zažívají hrajou svůj nejlepší hokej jako v kariéře. Taylor Hall, který má, já nevím, z 8 zápasů, podle mě nazbíral 12 bodů, fantastický golman. A co je pro Karolinu to nejdůležitější, že se můžou opřít o všechny 4 formace, což je dělá tak silnými a proto vyhrávají zápas za zápasem. No. Já jsem na to koukal, to je prostě pecka, když máš ve třetí léně LRC a takhle, že si hlavně i můžeš dovolit dát do třetí léně takovýhleho hráče, protože když máš kouče jako je Brendan Moore, tak ten má takovou autoritu, že jako asi jakýkoliv jako i velmi dobrý hráč nebude protestovat. Že? To odkejve, že jo? No, takže jako klobouk dolů. A podle mě takhle dominantní v prvních 2 kolech podle mě byli naposledy Edmonton Oilers za Gretzkyho v 80. letech. Jo. Samozřejmě uvidíme, co bude dál. Takže jako a funguje jim, dá se říct, úplně všechno, speciální formace, o golmanech, jak už jsme se bavili, jeden z nejlepších vůbec výkonů, myslím si, že je jako životní a prostě jim to sedlo a jsou na vítězné vlně a tam, pokud se nepletu, tam na ně půjde v dalším kole, když tak buď Buffalo nebo Montreal, ne? Je to tak. No, takže a to jako jsou rozjetý, teď mají čas na odpočinek, zase zregenerujou. Ta série, k tomu se možná asi nebo dostaneme, Buffalo, Montreal bude podle mě bude možná až na 7 zápasů, takže tam budou ubírat síly, takže bude to hodně zajímavý. No, tak Carolina jako viděli jsme, že jsou výborní a že můžou být jeden z těch adeptů na Stanley Cup, teď o tom má ještě větší šance. No. Je přijde důležitý, jako, že ten Brendan Moore, jako tak nikdy jsem pod ním nehrál, že? ale na dálku, že teda asi bude jako autorita, takový ten přísnej, ale konkrétně na Tayloru Hallovým přijde, že mu to hrozně, že ho to baví hrozně hrát. Je pravda, že tam je vidět, že ono spoustu věcí teď tak jako sedí. Že já vím, že já už pár let jsem byl v takové fázi, že jsem Carolinu považoval za černýho koně a vždycky tak nějak podivně jako vypadli nebo něco a už jsem jim vlastně jako reálně přestal věřit. A teď teda najednou to vypadá, že je tam jako výborná kombinace jak těch zkušeností, tak toho vlastně zrajícího mládí a Andersen. Skvělá forma, vynikající. Většinou se stávalo, že on pak mýval buď nějaký třeba výpadek, a nebo v jeho případě, což bylo horší zranění. Pak je samozřejmě otázka v případě, že by něco takového nastalo v tom finále konference, jak by si s tím dokázala Carolina poradit. Ne, no tak u toho já se jenom dovolím vrátím k tomu Hallovi, protože to je pro mě jako fakt jako vlastně tvář najednou té současnosti. Tak vzpomeňte si na to, jak hrál v Chicagu, jo.
To už si ani nespomínám. No to si právě. vlastně... To je... A to mi přijde jako úplně jiný hráč, no, jako prostě je fakt nakopnutý, jako mně to přijde, že opravdu má v sobě takovou jiskru a já mám obrovskou slabost pro ty hráče po té 30, když najednou v té lize těch mladých jako dravců, najednou takovýhle jako i borec. Jim ještě ukáže. No, takže já mu jako hrozně mu fandím. Ale já ještě k tomu Hallovi, ono není prostě náhoda, když se tě někdo vybere v prvním piku jako FNHL jakoby draftů a on samozřejmě začal to Edmontonem a pak šel těma týmama a tak dále. Není to náhoda, on je zase starší, určitě chce něco taky vyhrát, takže podřídil se, jak si možná říkal ten Brendan Moore, on byl takový ten two-way jako hráč, hrál pro tým, já jsem proti němu zrovna hrál v tom finále konference v roku 2004-2005 proti Buffalo, není hloupej, byl takovýhle ty hráče, vítězný ty hráče, takže jak je asi vidět, tak i ten hráč jako je Hall, tak prostě přizpůsobil se tomu týmu, hrajou týmově a oni ještě k tomu golmanovi samozřejmě má vynikající čísla, ale oni hrajou výborně všichni do obrany, celý tým, takže to tomu týmu, nebo i jemu hlavně pomáhá. Je fakt, že mě u toho Halla jako hrozně fascinuje. Ona Carolina zase tak jako obrovský množství těch gólů nedává, ale já už taky viděl jsem ty první zápasy a to bylo buď Stankoven Hall, většinou nějakým způsobem spolu a já vždycky teda rád, že se zvednu, kouknu se na Sport a schválně se jdu podívat na toho Halla a on tam zas ty body prostě má a je téměř prakticky prostě jako u všeho. Ale i ten příběh toho Stankovena je vlastně nádherný, že no, on je to tak. Od olympijské přestávky teprve mu to takhle pálí. Já jsem četl nějaký článek, kde on jako vyprávěl, že během toho olympijského breaku jel domů a tam měl dlouhý rozhovor s tátou, což je bývalý brankář a snad jeho první trenér nebo tak. A byl takový špatný z toho, že prostě ty góly zase tak nedává a ten táta ho uklidňoval, hele, neblázni, jako zase se zkus tím hokejem bavit, nebuď v takovém stresu a údajně právě tady ten rozhovor s tím tátou ho jako fakt opravdu uvolnil a od té doby se mu začalo dařit na ledě, což je takový jako pro mě hezký pohádkový příběh, že se dá jako zlomit. No. Já nevím, jestli to máš jako tak, že taky jako, že stačil nějaký rozhovor s někým a najednou se něco jako změní, jo, a třeba to je jenom taková pohádka, co tam vyprávěl pro ten článek, ale mně se to moc líbilo. No, tak pohádka to není, ty věci se dějou a já si myslím celkově, že na tom hokeji nebo celkově na tom playoff to hokeje, jak v NHL nebo i tady v extralize nebo po celém světě je prostě krásný to, že se prostě pak kluci, kterým to třeba nejde, tak prostě vylezou a pomůžou tomu týmu, zase říkám, bodově a gólově jinak, než to bylo v základní části a proto ty týmy, není náhodou, že ty týmy Korfenhál, je to hrozně, je to dlouhá, hraje se hodně zápasů v základní části a pak musíte mít fakt na palubě, jak se říká, úplně všechny, abyste chtěli docílit toho, abyste zvedli nad hlavu ten Stanley Cup a to se právě v Karolině děje a zrovna u těch hráčů, o kterých jsme mluvili. Druhá věc je, to by vlastně i Karolině mohlo pomoct ve chvíli, kdy třeba Taylor Hall nebo Logan Stankoven začnou mlčet. Jsou tam ti, co mlčí právě teď a nečeká se to. Andrej Svečníkov má 1 gól vlastně za 8 zápasů, Sebastian Aho 4 body v 8 zápasech. To u něj taky není vlastně úplně běžný, takže je klidně možný, že ve chvíli, kdy bude potřeba se Karolině probudí ještě tihle obři. Nebo samozřejmě je možný, že taky zůstanou spát a prostě tahle produktivita bude najednou chybět. No, já si můžu, já si myslím, že zrovna tím klukům je to úplně jedno, kdo ty góly dává a Brendan Mooreovi taky a jak říkám, oni spolíhají se a zatím jdou na vlně, protože už jsem se o tom zmiňoval právě kvůli tomu, že jim hrajou všechny 4 liny, což je v dnešním hokeji, potom jak jdou ty zápasy, někdy se hraje back to back, teď už samozřejmě ne, tak je to o to těžší, aby prostě těch 22 lidí nebo 23 na těch střídece potřebujete prostě všechny a když je nedostanete na takovýhle úrovni, jako je playoff NHL, tak prostě nemáte šance na výsledek. No a když se podíváme na ten druhý celek, vlastně na Flyers, které Carolina vyřadila, mě tam zaujaly hodně 2 jména. Jedna je samozřejmě Daniel Vladař, druhý je Matej Mičkov, který vlastně několikrát se vůbec nevešel do nominace a nějak to stále vypadá, že po tom vstupu do NHL to není ještě úplně ono. Je tam něco vyloženě, co úplně chybí. Já vím, že on měl nějaký tuším potíže v rodině, snad tam šlo o nějaký úmrtí v průběhu sezóny, tak je to třeba o tom, že ten hráč by potřeboval, že mu třeba pomůže nějaká mentální regenerace v průběhu toho léta a zase se vrátí do toho kolotoče líp.
No já jsem četl rozhovor s Taketem, kde jako říkal něco ve smyslu, když padla otázka právě na Mičkova, tak říkal jako, že jediný způsob, jak porazit Carolinu, je porazit ji jako tým. Což bylo tak jako mezi řečí, asi naznačil, že v případě toho Mičkova on to pojímal možná trošku jinak. No. Tak třeba je na čase mu nějak hodně promluvit do duše, aby jako ten jeho přístup byl v tomhle ohledu třeba maličko jiný. No a pánové, jak vidíte výkony Daniela Vladaře, který mi se neuvěřitelně líbil v playoff a jak vlastně ta sezóna i vlastně základní část procházela a on tak jako vlastně bojoval s tím Ersonem, pak získal tu pozici té jedničky, tak teď mi ta jeho pozice přijde třeba úplně neotřesitelná. Jak to by se, Jirko, na něj kouká? No, tak jako výborně, já mám vůbec pocit, že těch golmanů už tam máme pomalu více hráčů v poli. A co jsem měl i možnost vidět a potom i číst hlavního trenéra, tak on docela o něm mluví i, jakoby, i o lídrovi jakoby vůbec toho týmu. Vynikající mladý golman, všechno před sebou a není náhodou, že prostě Filip pomohl do playoff, takže za mě vynikající výkon, má to ještě všechno před sebou. Mladý golman a myslím, z toho můžeme jenom prostě těšit, že zase v České republice nebo že Česká republika vychovala takhle výborného golmana. No. Získal si fanoušky vlastně jak svým chováním, tak i tím přístupem, že viděl prostě, jaký je to profík. No těším se na to, co ještě vlastně dál ukáže a na to Philadelphia asi nebude mít úplně v další sezóně obhájit druhý kolo playoff, není žádná legrace. Takže budou určitě na Vladaře hodně spoléhat. A velká škoda, že nebudeme mistrovství světa. To je pravda. To mě moc mrzí. To je pravda. No, to je taky za mě teda velká škoda, protože samozřejmě možná, že se k tomu ještě asi dostaneme, kluci, potom, později, ale on by byl určitě ten faktor toho, že bychom mohli být zase o hodně silnější na tom mistrovství. Pojďme se spíš podívat na Buffalo. Teďka máme tady bývalého zástupce barev Sabres. Buffalo, už jsme to tady opakovali víckrát od začátku ledna, je to vlastně nejlepší tým NHL a v playoff to ukazuje i dál. Buffalo výborně šlape, když teďka bojuje vlastně s tím Montrealem, kde se vzala ta síla Sabres najednou, z ničeho nic. Jirko. No, to já taky nevím. A možná se tam sešlo hodně věcí, nebo vrátil se Lindira, že jo, po x letech, kdy tam byl za moje působení a ještě po mém působení, co jsem byl vytradovaný. Myslím si, že tím, že Buffalo mělo ty sezony, prostě nemělo dobrý, protože jestli se nemýlím, to postoupilo po 14 letech, je to možný? Je to tak? Do playoff a tím, že neměli samozřejmě dobrý výsledky v základní části, tak možná měli volbu lepších piků na draftu a je to vidět, mají vynikající obranu, golmany, mají dobrý coaching staff, zkušenýho Lindira, fakt jeden z vůbec momentálně nejdýl sloužících trenérů v NHL. Mají ten tým, já jsem tam byl, jsou to 3 měsíce zpátky, mají ho poskládaný, samozřejmě Dahlin, Thompson a tyhle ty kluci rozhodují hodně zápasů při silových hrách, ale zdají se mi takový něco jako trošku Carolina Hurricanes, hrozně rychlej hokej na obou stranách hřištích a jsou takový týmový. Jo, nevím, co se tam jakoby stalo, takže začali vyhrávat a najednou vyhráli z 20 utkání v té základní části 18, přenesli si to do playoff. Co musím ještě říct, tak jsou diváci Buffalo. Nevím, jak to by, já jsem byl teďka naposled, tak to se dá základní část. Zrovna hráli doma proti Montrealu a to byl teda hukot, ale pamatuju si, co se dělo v Buffalo, protože Buffalo je hokejové město a ty lidi jsou tam šílený. Tak co si musí dít teď, tak to opravdu jsem asi zažil předtím v roce 2004-2005 a to je další plus k tomu, protože i samozřejmě Montreal, co mám šance vidět, tak má vynikající fanoušky, ale to Buffalo je snad nejhlučnější, co jsem kdy v životě normálně zažil. To bylo něco strašného. Mně přijde Buffalo v téhle sezóně jako další důkaz toho, co znamená psychika.
Je to Jo, tak. protože Se když otočila vlastně ta mentalita úplně toho Oni týmu. když měli v prosinci, tuším, těch 10 výher v řadě, nebo bylo to tak nějak, ne? Já si nejsem jistý, jestli tam No, už na přelomu. tak tenkrát, jako já vím, že Benson říkal, Hmm. my jsme hráli jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý a najednou jako po těch 6 zápasech máš pocit, že můžeš vyhrávat do nekonečna. Je to prostě najednou, když jsi na té vlně a to asi jako asi znáš, ne? Že najednou jako se v té hlavě něco jako přepne a hraje se úplně jinak. No, hraje se úplně jinak, jdete do toho zápasu takhle, nemáte strach prohrát. Jo, protože když je to zase obráceně, když tým pořád prohrává, tak už si říkáte, to už není možný a jdete do toho zápasu, my snad zase prohrajeme třeba 5x, 6x po 7 v řadě. A ono je něco jiného, když vyhrajete 4x, 5x, 6x, 7x v řadě, tak se na ten zápas těšíte. Samozřejmě ty síly, protože všechno je to vždycky jenom o hlavě, tak ty síly vám ubírají tomu tělu jakoby o hodně míň, než samozřejmě vyhráváte a vy lepší regenerujete, líp se vám spí, nemyslíte na to, protože ten hokej jsem hrál tak dlouho, že vím, že jsem se tím trápil, třeba já osobně, i když jsme takhle prohrávali několikrát po sobě, už to bylo opravdu špatný, tak se vám špatně spí, tím pádem máte menší regeneraci a to jsou všechno takové ty střípky dohromady, nějaká mozaika, která prostě funguje a jak se říká, je to tak, no, je to prostě ten tým určitě, jak je vidět, tak určitě špatně složený nebyl na začátku, tomu to vůbec neodpovídalo, ale od těch Vánoc se prostě rozjeli a jedou pořád stejně, no. A myslím si, že jak znám Lindy Rafa, tak je drží takzvaně jako po lidově u huby, aby prostě nepřestali v tohleto věřit a pracovali na sobě a tak dále, no. Takže klobouk dolů. A to mě právě zajímá, prostě nějaká tvoje osobní vzpomínka na toho Lindyho, protože to je pro mě jako neskutečně zajímavý člověk. Legenda, že jo, No, a no. jaký už je roky v Buffalo, že jo. Jak ty na něj vzpomínáš? Máš nějakou Kolikrát? konkrétní vzpomínku, která by ho vystihovala? No, byl teda, tak je to, kluci za prvý je to 20 let zpátky a když jsem měl teďka potkal jsem Lindyho po těch 20 letech, já ho ještě potkával, když trénoval kanadský národák na mistrovství, a to jsme prohodili vždycky pár vět, tak je samozřejmě jiný, už je starší, určitě nemá tolik energie, ale má v sobě něco, protože on i byl ten typ hráče, on byl kapitán Buffalo Sabres a byl takový dříč, takový two-way hráč, něco jako Ron Brind'Amour, já bych je úplně nesrovnával, ale v tom pohledu na ten hokej, takže určitě jim nic nedá, jakoby tím klukům zadarmo byl v tu dobu předtím, co jsem ho zažil já, tak byl teda strašně přísnej, ale byl férovej, tak na druhou stranu. A co si myslím, jaký měl dar, tak dokáže využít schopnosti toho konkrétního hráče na 100%. Dám příklad, já jsem hrál na farmě, já jsem hrál kanadský bodování v Rochesteru, přišel jsem nahoru a Lindy Ruff ve mně prostě neviděl toho hráče, který by měl hrát přesilovku, ale spíš oslabení, anebo nastupovat proti tím nejlepším lineám těch týmů VNH, co jsme měli šanci proti ním hrát. A myslím, že to trefil jakoby úplně tak, jak to měl, protože on mi nastartoval tu kariéru, kterou já jsem potom měl v Rusku, ale i v tom národním týmu, kde jsem spíš byl jakoby do té obrany a spíš takový lídr a kde jsem hrál hodně oslabení a tak dále. Takže myslím, že má to oko a že to je jako jeho velká domena. No. Vycítil to správně prostě. Přesně tak. Mě by, Jirko, ještě zajímalo, protože už na nás dneska nemáš tolik času. Sám si to tady načal, byl jsi na reunionu Buffalo před pár měsíci. Tým před 20 lety mě za prvý obrovsky potěšilo, kolik těch hráčů si tam našlo tu cestu. Je úžasný tyhle oldschoolový hokejový jména sledovat a vlastně vidět je zase všechny na jednom místě. Jak jsi to užil? Jaký to byl pro tebe zážitek? No, byl to pro mě nádherný a ještě já jsem v tu dobu měl ještě roky kontrakt normálně s Buffalem, ty první 3 roky, byl to můj 3. rok. Já jsem toho tolik neodehrál za Sabres v té sezóně. My jsme skončili s Rochesterem na farmě, já jsem byl povolaný právě na playoff a na konec sezóny do Buffalo. Za Buffalo v tu sezónu jsem odehrál podle mě nějakých 18 utkání a plus jsem naskočil v playoff za Sabres. No a bylo to pro mě něco neuvěřitelného v tu dobu. Já jsem ještě tam neměl bydlení, takže jsem bydlel u Aleše Kotalíka a byla to prostě jízda. No. Tam jsme narazili
bohužel v 7. zápasu na tu Carolinu, o který jsme se zrovna bavili, ale celkově to bylo něco moc hezkýho se vidět s těma hráčima, jenom je škoda, že tam nebyli zrovna 3 hráči a já nevím, jestli to je zrovna v pravidlech NHL, ale Danny Briere, GM Philadelphia Flyers, Mike Greer, GM San Jose Sharks a Chris Drury, ale myslím, že v tu dobu už odvolaný generální manažer New York Rangers, právě tyhle ty jediný 3 chyběli na této slávě, no, což mě docela mrzelo, ale dá se to pochopit. No. To byly slušná parta, když takhle hned 3 takhle z té party se stanou takhle důležitými. Ano, a to jsem ještě se mnou hrál na farmě Jason Botterill a je to 6 let zpátky, generální manažer Buffalo Sabres taky, no. Když jsi nám o tom povídal ještě před tím rozhovorem, tak si tak roztomile říkal, že tam byl i Tomáš Vaníků, to mi přijde jako roztomilý. takže český kumpán vlastně, když to tak vezmeme, že jo? Český kumpán, no, Tomáš umí perfektně česky, takže s tím jsme drželi, tak on v tu dobu tam byl ještě po tomhletom roce ještě Špágr právě, a takže s nima jsme vždycky drželi basu, no, to bylo dobrý. To musela být banda. Bylo. A ten Tomáš má něco v sobě, kromě teda toho původu fakt českýho, jakože že má, jako nevím, že mu má, já si myslím, a teď nevím, teď abych nekecal, buď maminka nebo tatínek jsou z Čech. A kromě toho původu, víš, jakože chováním, že má takovou českou nátoru třeba? No hele, chutná mu pivo, tak českou nátoru má. To je hned, no, to je pravda. Zase druhá, ještě jedna vlastně zajímavá věc k tomu Reunionu. Ono to podle mě taky není úplně obvyklý, že po 20 letech se sejde takřka celý tým, kromě 3 hráčů. To taky asi ukazuje, jaký tam bylo jádro tehdy. No obvyklý to není, protože my jsme ani vůbec jako celkově my jsme ani nevyhráli, že jo? Kdyby se vyhrál Stanley Cup nebo něco takového, jo, ale já si myslím, že to bylo přání velikých těch fanoušků, že nebo co jsme se potom bavili, tak jsme se na to ptali, proč zrovna náš tým, nebo ten rok 2004-2005 sezóna, a oni řekli, že to bylo historicky pro fanoušky jako nejlepší tým, jakoby, co tam kdy hrál. A já jsem byl šťastný, i když jsem tam nebyl tu celou sezónu, že jsem mohl být prostě součástí toho týmu. No. A to, že se nás opravdu sešlo tolik, mimo právě těch 3 kluků, kteří byli na pozici nebo jsou na pozici těch generálních manažerů, tak to je obdivuhodný. Dobře, Jirko, trošku se naplnil tvůj čas, tak my moc děkujeme, že jsi na nás dneska udělal prostor a doufám, že to nebylo naposledy, eventuálně, že bys nás někdy přišel poctít i svou přítomností do studia do Prahy a my budeme jenom rádi. Já moc děkuji za pozvání, mějte se moc hezky, ahoj. Dobře, Lukáši, tak teď je to na nás. Obejdeme se už bez historek z Buffalo, protože si myslím, že ani jeden z nás k tomu nemá úplně moc co říct. Pojďme se tedy spíš podívat na to, jak bojují Sabres Canadiens. V noci z úterý na středu vlastně se hrálo 4. utkání série, teďka je srovnaná. Bez tím v těch předchozích dnech z Jakuba Dobeše se stala v Kanadě trošku jako hvězda, mi přijde. A já jsem popravdě maličko překvapený z toho, jak velkou má mediální pozornost, protože se mi vždycky v těch dřívějších letech stávalo, že ti hráči se víc soustředili v tom playoff na sebe. A zároveň třeba i to vedení mužstva tolik nepouštělo média k těm borcům. A teď jsem snad viděl i nějaký čerstvý rozhovor docela větší na TSN s Jakubem Dobešem a tak. Jak on s tím vlastně asi bojuje, ta pozornost je obrovská, protože kdo viděl ty ovace. A je to mladý kluk. Je to mladý kluk. Ale jako přijde mi, že on s tím teď dobře nakládá. Když měl ten pozápasový rozhovor v tom předminulém zápase, pokud se nepletu, tak tam měl ty obrovský ovace a on to ještě tak jako hezky, přišlo mi to jak nějaká roková hvězda, jak to už ten, kdo jako savá. A oni jako začali o to víc křičeli, protože samozřejmě francouzština Montrealu takhle se zabírá. Takže řekl bych, že má i takovou jako šťastnou povahu pro to, aby ho ty lidi měli rádi. Že jo, jak přesně. Goaltender, jak to tam použil. Ano. A pak tam byla ta chvíle před tím koncem zápasu, tuším, že 2 minuty před koncem, jak tam byl ten záběr na něj a on se usmíval na ty lidi. Jako je těžký mu nefandit, si myslím. A myslím si, že teď si mluvil o tom zápasu posledním, kdy on dostal takový smolný gól z toho středního pásma, kde to tam nahodil. Tage Thompson to byl. Tyson a odrazil se to od toho rohu. A já bych řekl, že já bych mu takový gól vlastně ani jako nezazvěl, že to blbě vypadá, ale nemyslím si, že to je jako vyloženě jako chyba, jo.
To se stane, že jo, zdaleka nebyl ani první a určitě ani poslední a tenhle asi už vůbec není o kvalitě golmana nebo o nějaký nepozornosti, ale ono přece jenom častokrát do té brány zapadne něco, co by člověk míň čekal, než naopak. Asi si to jako prostě najdou se lidi, kteří mu to vyčítat budou, já bych se jako zdráhal mu to vyčítat, ale proč o tom mluvím, že mi přijde, že i takový gól mu v tomhle laufu tak nějak jako prominou, no, že teď na takový vlně, ono je to vždycky takový strašně nespravedlivý, když vidím v těch komentářích, jak jo, to je nový Patrick Roy. No nebude nový Patrick Roy, samozřejmě nemůže. Nikdo nebude, že jo. Ale to je nefér. Jako myslím si, že jako, ano, proč by to nemohl být brankář v budoucnosti Montrealu. Je pravda, že tam to možná trošku bylo podobné jako s tím Danem Vladařem, i když tady Montrealu asi těší. Je Sam Montembeault už je pravděpodobně úplně vyšachovaný. Teďka to bude mezi Jakubem Dobešem a Jacobem Fowlerem a já jsem na to hodně zvědavý, protože bylo vidět už v průběhu sezóny, že Fowler je tam, já nechci říct protlačovaný, to zase ne, ale zároveň, že se tak trošku očekává, že on vlastně bude ta tvář do budoucna. Už tam nakouknul, něco si osahal, podařilo se, no a najednou takováhle jakoby rána. A Dobeš se předvedl teď zrovna skvěle. A je tam, jako, teď bude pro mě moc zajímavý, že tak loni, když tam ten Dobeš do té NHL vlastně vlítnul, tak to bylo taky ve velkém stylu. A pak se najednou ale párkrát jako nepodařil nějaký ten zápas. Najednou se našli experti, no stačí mu to střídat nahoru a on to nemá, což je samozřejmě jako strašně nefér taky k němu. Ale i po tady tom, jakoby, řekněme, pádu, on se zvednul a předvádí teď v této sezóně takyhle jako obrovský výkony, tak mi jako teď bude moc zajímavý pro mě, když dostane takhle smolný gól. Myslím si že osobně, že on už jako dospěl zase dál a že ho takováhle chvíle jako nezmuchlá. A myslím si, že to bude ten důkaz toho, že prostě opravdu vyzrává, dělá ty kručky nahoru a je mentálně silnější. A tak my to tady soudíme z Prahy, je to samozřejmě jako těžký, ale trošku bych si to přál, ale hlavně si to myslím, že už je jako dál. No. Mě maličko připomíná teďka Jakub Dobeš ten příběh, zatím je ještě brzo, ale pokud to třeba půjde takhle a já trošku souhlasím s Jirkou Novotným, který říkal, že by to mohlo být 7 zápasů, vůbec bych se tomu nedivil. Montreal, kdyby postoupil, i kdyby z toho nebylo finále Stanley Cupu, jenom finále konference odehraný se ctí, mě maličko připomíná tehdy Jaroslava Haláka. Já jsem čekal, to který, který perfektně vlastně tehdy dotáhnul, výrazně pomohl dotáhnout Montreal až téměř k finále. A vlastně on od té doby tam neustále má jméno, jako i Montrealu, ačkoliv pak byl i v dalších klubech a tak dále, tak vlastně on si tam získal ty diváky a jo, to byla taková písnička na ty motivy, ty slavní písničky, jak to byl vlastně Halák, jo. A vlastně ten rok si pamatuješ podle něj, nebo já jo, takže já si myslím, že, a není to málo, to není málo, jako, není to vůbec jako, málo, že jo. Já myslím, že ten Dobeš na to rozhodně má a já mu to fakt jako moc přeju, no. Pro mě to je fakt jako krásný příběh a hrozně si ho nechci nechat zkazit. Já na to koukám stejně a přiznám se, že když jsem viděl ty záběry, jak tam vlastně diváci rachotí a on stojí na tom ledě a usmívá se, pouštěl jsem si je víckrát, protože ona jedna věc je ta, že tam vlastně stojí Čech a nám se na to jako Čechům samozřejmě skvěle dívá. Druhá věc je ta, že ta atmosféra, která je v tom Bell Center, je prostě neuvěřitelná. Když Jirka mluvil o tom Buffalo, tak ano, tady a v tom Montrealu, jak byly ty záběry jako ze spoda, ve chvíli tam všichni mávali těma bílými linepisama a hřmělo to. A najednou, jak vypadá vysoký, že jo, ten stadion. No, a těch 21 000 tuším diváků, to musí být neskutečný. No. Pro ty hráče, jako ono je to někdy taková ta, jako takový to klišé, že buchví kolikátý hráč náš jsou ty diváci, ale tady to prostě fakt platí, si myslím. Funguje to, no. Ty to vidíš jak tu sérii. No, právě nebo ne, těžko říct vlastně asi. Jako já před začátkem série bych jako jednoznačně mluvil o Buffalo, jako o týmu, který jako jsem očekával, že dojde daleko, až možná nejdál, ale teď se teda fakt jako netroufnu cokoliv věštět, no, jako přijde mi, že to je fakt hodně otevřený, netroufnu si to věštět, no. Nevím, co ty, povídej. Těžká otázka, přál bych to Buffalo, líbí se mi Buffalo. Přál bych to spíš Montrealu, líbí se mi, jak to tam vypadá, funguje, na druhou stranu si myslím, že Buffalo bude to, který bude mít to poslední slovo, že vlastně ačkoliv to playoff jim utíkalo tak dlouho, my jsme řekli 14 let, já si myslím, že to je dokonce možná 16, ale přijde mi, že ti hráči jsou zkušenější, že tak nějak v průběhu té sezóny se trošku víc získali. Uvidíme, je možný, že se probere víc první line Canadiens, na druhou stranu i doteď se tak často neskóruje a přesto to Montrealu stačí, takže
uvidí, co z toho. No, my jsme tady jako chválili před chvíli i mimo jiné i jako brankářskou složku Buffalo, ale já si třeba myslím, že jako v tom, že to by mohla být za normální okolností, když zrovna nebude mít smůlu jako dneska, tak přednost spíš Montrealu, no, jako, Vypadá to tam jistěji, brankářští. No, takže jako chceme-li hledat body k dobru pro Canadiens, tak bych je hledal klidně i v brankovišti. Série, která vypadá rozhodnutější, je mezi Colorado a Minnesotou, tam je to 3-1 na zápasy. Může ještě něco zachránit Wild? Já si to nemyslím a předejdu tvoji další otázku, která by jistě směřovala k Nečasovi, pokud se nepletu. No, a já jako vlastně bych chtěl říct, že i to je ten důvod, proč si to nemyslím, protože tam máš Nečase, který není na prvním místě produktivity, ale který podle slov i trenérů najednou jako pro ně je nesmírně přínosný i úplně něčím jiným. A že oni vidí, jak jsem četl nějaký komentáře trenérů, tak jako oni v něm vidí, i tohle je pro něj lepší Martin Nečas, než býval třeba v Karolíně, že je daleko svědomitější směrem dozadu, daleko lepší ve hře bez puku, tvrdí. A věřím tomu, že ty statistiky ne vždycky prozradí na toho hráče všechno. To je pravda. A fakt je ten, že Colorado má ten tým strašně dobře složený a kromě těch produktivních hráčů vlastně vždycky umí někdo vyskočit. Výborně se doplnil, přišel Nicolas Roy, vlastně vítěz Stanley Cupu, je tam Ross Colton, vítěz Stanley Cupu, zase z jiného týmu. Takový hráči, který umí zavodat, když je potřeba. Na zem Kadri samozřejmě, na toho jsem trošku zapomněl, Brock Nelson, Valerij Nichushkin, to jsou všechno vlastně frajeři, kteří za to umí vzít, mají většina z nich Stanley Cupy a spoustu zkušeností. A bylo vidět, že vlastně i když třeba Colorado teď muselo trošku sahat do obrany, tak i tam vlastně to fungovalo. Šlo to a Minnesota, která má taky obrovský silný útok najednou. Já si myslím, nezvládá. Pořád není důvod slevovat z toho, že Avalanche jsou prostě favoritem číslo 1. No. Je to tak. Jako nevidím tam teď nějakou zásadní nějaký zádrhel. No a s nimi pravděpodobně Vegas, to vypadá. Po dnešku asi pro českého fanouška skvělá zpráva. Tomáš Hertl vlastně v tom 4. zápase se trošku nastartoval tím gólem v úvozovkách, tak jako do prázdný branky téměř. A najednou 1+1 dneska už byl klíčová postava. Já si strašně přeju, aby ho to probralo. A protože za mě je to playoff hráč a hrozně bych mu jako přál úspěch. Ta gólová pauza byla fakt šílená, to bylo strašně jako... Ježíš, na začátku března snad. No, jako, fakt jako a myslím si, že to prostě tomu hráči musí lézt do hlavy, to je jako basná sláva. Ale přišlo mi to hezky, už po tom zápase, kdy dal ten první gól, tak jak trenér, tak i vlastně spoluhráči, nevím, kdo tam přesně říkal, tak jenom jako povídali, jako pro boha Howden to říkal, že jako ne, jako pro nás to je strašně důležitý hráč, ať ty góly dává nebo ne a my mu věříme. Teď jenom a říkal, jo, snad brzo bude dávat další góly, no a dal, takže já si myslím, že on tam tu pozici má jako slušnou. Ano, ty góly samozřejmě pomůžou, ale jako i když je nedával, tak si myslím, že viděli ten přínos, jo. No. Je potřeba určitě pochválit i Anaheim, který mě strašně baví, jako je to stále mladý, za mě dost neskušený tým. A i v tom druhém kole ukazuje, že jako ten tým je velice dobře seskládaný a má obrovskou jako budoucnost. A když přichází nějaký zkušenosti, tak si myslím, že v příštích letech by mu být hodně nahoře. Je super vidět Lukáše Dostála. Zároveň už tak jako jednou nohou vidím na tom mistrovství maličko, i když to samozřejmě předbíhám. Ne, já si myslím, že tohleto přesně, no, tak jako být fanouškem Anaheimu, tak asi se to špatně poslouchá, ale já si myslím, že jako ten letošní rok pro ně není to nejdůležitější, oni se jako tímhle obrovsky obouchají a to obouchání tím letoškem se prostě projeví za rok, za 2 třeba a to bude najednou třeba ten tým, kterýmu budeme mít bradu spadlou z nich. Jako, věřím tomu, že tohle je strašně důležitý rok pro ně, aby za rok, za 2 to byl fakt ten jako opravdu silný manšaft. Je vidět, že to dobře funguje, protože vlastně v nominaci na generálního manažera roku se objevil i Pat Vrbík z Anaheimu, takže tam to evidentně šlape. A je to oldschoolový jméno z starých hokejových časů, který jsme tady chválili před chvílí, takže jemu to prostě musíme přát. No a pojďme se kouknout tedy ještě na mistrovství světa, Lukáši. Je to za dveřma, téměř doslova. A můžeme si tady krásně zahrát na český trenéry, jako je tady u nás v Česku populární. Tak jak se ti líbí nominace, jak ty to vidíš? Chybí tam někdo za tebe velmi výrazně? Asi nejvíc vyskakuje klasické jméno
můžeš si znova ukázat. Ale když mám to čepici, tak to jako nejde říct, no. Adama Klapky a už jako občas jsem zaslech v kuloárech něco takového, ale co on vlastně tomu Rulíkovi udělal. A ne, my tam jako nejsme, že jo, jako v té kabině a jako na tom ledě a hlavně si myslím, jako že já nejsem takový ten extrémní zastánce toho, jako že kdo to nehrál, tak kritizovat nesmí, jo, to myslím, že je taky trošku nefér to takhle postavit, ale no tak prostě trenér je tam od toho, aby byl odpovědný za to, jaký hráče vybere a já prostě jenom spíš jako doufám, že ten Klapka to nebere nějak jako, že příště si řekne, tak to teda to kašlu. A že třeba za jiných okolností se na ten šampionát nebo někam dostane a může být velmi platný, tak je to prostě, je to otázka, jakou roli by mu v tom týmu mohli najít. Třeba právě ta jeho role tam už je někde někým jiným zastoupená a oni myslí, že by bylo zbytečný to jako zdvojovat na tu roli. Hele, to je jako těžký, no. Jako já fakt jako teď si to pamatujeme před Prahou, před mistrovství světa, taky Rulík vlastně schytal docela slušnou kritiku za to, že tamhle toho vzal, tamhle toho nevzal. Jako to tak bývá každý rok. A pak měli všichni slzy v očích, no. Takže jemu věřím, že ten last dance jeho, že jako ví, co dělá a já jsem na ten tým zvědavý, no tak jasně, no tak to není prostě hvězdo vedle hvězdy, to rozhodně není. Ale ono je to někdy jako vlastně docela taky fajn, jako držet palce klukům, který třeba zase tak jako tý slávy tolik nezískali, tak samozřejmě tam bude červenka jako spousta hráčů, který jako už něco ledacos dokázali, ale pro mě to má taky velký kouzlo, no, tam mít jako ty hráči tohle typu, no. A ostatně to mistrovství bude teda zajímavý, když se podíváš na Kanadu, tak jako už jenom kvůli Kanadě se na to mistrovství těším jako velmi. Je to tak, ale na druhou stranu zase ještě krátce k tomu Česku je pravda, že ono asi se na to Adamu Klapkovi kouká i blbě z toho pohledu, že vlastně přijíždí minimum hráčů z NHL, ale když už tam teda někdo je, kdo má vlastně takřka stabilní místo, tak tam není. Já jenom doufám, jako, že prostě jako, že se s ním třeba jako pracuje tak a věřím tomu, jako doufám, věřím tomu, jsem to přesvědčený, že mu to ten štáb jako vysvětlí, jako proboha, doufám, že to pochopíš, ano, jako je normální být naštvaný, jestli tam nedostaneš, protože aby ne, tak jako každý se tam chce dostat, ale jako věřím tomu, že mu to řeknou nějak tak, nebo že mu to řekli tak, aby prostě nezatropknul, no. Zvládnou to Češi bez golmana z NHL? Klidně můžou, to si jako myslím, ale opakuju, jako já jsem si to tak jako vymodeloval v hlavě, že tohle bude ten Vladařův šampionát, že on ukáže, že je schopen, jako i českým fanouškům, že to dokáže být tou jako jedničkou velkou. A jako to mě mrzí spíš nějakého osobního, sobeckého pohledu, že jsem se na to těšil, ale jinak těm klukům taky věřím. No a samozřejmě těžko minout Kanada. Jsou tam dva body, které mě v tuhle chvíli zajímají nejvíc. Příjezd Sidneyho Crosbyho je něco, co jsem opravdu nečekal a na co se obrovsky těším, protože to je za mě gigantická osobnost. A pak vlastně ta situace 19letý kapitán McLean Celebrini už na těch fotkách, kdy má vlastně po jedné ruce Johna Tavarese a na druhý Ryana O'Reillyho, prostě obrovský gigapersony. Já vlastně furt nevím, jak se na tohle mám dívat. Já vím, že Celebrini pravděpodobně bude superhvězda v příštích mnoha letech, ale já si neumím pořád představit, že vlastně v té kabině vedle toho 19letého kluka sedějí ty 35letý a on má před nima vlastně vystupovat jako ten, který je tam to číslo 1. A pak je otázka, jak to bude fungovat opravdu v té kabině, že jo, nevíš, jako to písmeno je jedna věc, ale zároveň ta hierarchie té kabiny může vypadat jako v praxi, možná jako prostě tomu, nebo on nebude dirigovat Crosbyho samozřejmě, jo, ale vlastně mi to přijde jako symbolicky hezký a nevěřím, že by s tím kdokoliv tady z těch pardálů měl jako vlastně problém, jo. A u Crosbyho, když už se na ní narazil, já mám z jeho vlastně konce kariéry, když to tak jako řeknu jako natvrdo, nebo té poslední fáze, mám jako fakt velkou radost z toho, jakože my jsme se o tom tady v jednom z těch forčeků bavili, jako já jsem taky nebyl jeho velký fanoušek na začátku. V mnoha ohledech mě trošku les na nervy a přijde mi lidsky tak jako neskutečně vyzrál. A že k tomu patří i to, že ano, taky k dispozici pro mistrovství světa, tak ano, reprezentovat pro ně je čest. Takže ano, přijede i teď v tomhletom věku, takže on je jako fakt úkaz tohle směru. Jo, přece jenom, když to člověk vidí, protože přesně jedna věc je věk, druhá věc je, já přece nemám absolutně potřebu si cokoliv dokazovat, vyhrál jsem to, že jo, ale strašně mi z něj čiší prostě to, jako ten hokej baví, jak ho má rád, jak mu bude chybět. A já se i
zatím si nechci ještě představovat NHL bez Crosbyho. Jo, je to pro mě prostě tak velká i jako lidská osobnost, že vlastně se mi líbí, že tam je, že jo. Jo, já jako vlastně ve výsledku jsem i kvůli němu byl rád, že ten Pittsburgh letos dokráčel jako o fus dál, než jsem si myslel, že dokráčí. Je to tak. Takže pro mě je to fajn a já si to mistrovství díky němu jako myslím si jako hodně užil. No. Dobře, Lukáš, já nás tady nebudu vařit, nebudu se ptát dneska na to, jak dopadnou Češi na mistrovství světa, a aby jsme něco nezakřikli a nic podobného. Necháme si to radši na to, aby jsme se na to podívali, budeme držet palce. Držte i vy, naši diváci a fanoušci, my se těšíme znovu u dalšího Forčeku. Ještě nás v téhle sezóně čekají 2. Naschledanou. Naschledanou.